Promiň. Jo, ty už máš chápalku. No vidíš, tak je teda. On souhlasil. Výborný. Dobrý. Já to podržím, když tak. Já to podržím. Upalování satanského obrazu od Till Scott. Za 8 000. Něco to v dolarech, ale nezvím to tolik. Kolik je to v dolarech? Nevím, moc. Pro mě nepředstavitelný. Ty mají to nechce hořet svině. Víš, čím je to natřený. Už to hoří. Ne. Kurva. Fuj, to smrad. No. Já to nechám takhle. Aha.